Yes, ještě to nemám za sebou. A tahle hromádka knížek za chvíli poputuje mezi vás. Ahoj, vítám vás u dalšího videa. A dneska tady máme konečně slibovaného Paula Pogbu a k... Mistra Dabu. <laughs> Paul Pogba, dneska taktická analýza, jak bude hrát Manchester United bez Pola Pogby, protože je to klíčový hráč Manchesteru a jak budou hrát proti nejenom Manchester City, ale zároveň i další dva zápasy, jak se zkrátka dokáže vypořádat Manchester United se ztrátou své největší superstar. Paul Pogba, talisman Manchester United, byl vyloučený ve víkendovém utkání proti Arsenalu. Z mého pohledu správné vyloučení, ale to tady teďka nechci hodnotit. Spíš se chci zaměřit na to, jak konkrétně Manchester bude hrát právě bez Pogby. Mourinho v letošní sezóně využíval rozestavení 4-2-3-1, 4-3-3 nebo 3-5-2. S tím, že v některých případech hrál 3-5-2 s ofenzivním záležníkem, v některých případech 3-5-2 s defenzivním záležníkem, jako to například praktikuje Conte v Chelsea. Každopádně rozestavení využíval několik a střídal je, a myslím si, že i tohle je cesta, kterou se Mourinho chce vydávat, nechce mít jedno stejné rozestavení. Každopádně, i když se rozestavení mění, tak nejčastěji využíval 4-2-3-1. Ale podle mého názoru momentálně, a nejenom momentálně v kádru United, zkrátka není hráč, který by Pola Pogbu nahradil. A celkově si myslím, že typově tady není jeden hráč na světě celkově, který by dokázal Pogbu nahradit. A už vůbec ne v kádru Manchester United, takže se bude muset trochu změnit herní rozestavení. Ale protože jedním hráčem se zkrátka Pogba nahradit nedá. Ale teďka vám nejdřív ukážu, v čem je Pogba pro United tak extrémně důležitý. Jeho atributy zkrátka nikdo jiný v kádru United nemá. A jsou to specifické vlastnosti, které jsou pro hru United absolutně klíčové. A i to je důvod, proč Manchester United s Pogbou na hřišti vyhrál 87% zápasů, zatímco bez Pogby vyhráli pouhých 57% zápasů. Zároveň v letošní sezóně si Manchester United vytvořil více než 100 šancí s Pogbou na hřišti a pouhých 47 bez Pogby. Jo, takže tady vidíte, že zkrátka s Pogbou na hřišti je to jednou tak lepší, než bez něj. Kombinace na pravé straně Manchester United s tím, že jakmile se míč dostane k Pogbovi, dokáže přenést těžiště hry na druhé křídlo a celá akce může končit například centrem Yanga na zadní tyč a golem Lukaka. Dalším atributem je průniková přihrávka, která nemusí být nutně asistence, ale může se jednat o předfinální přihrávku. Pogba se dostane k míči po rozehrávce stoperů a teď má před sebou dvě možnosti. Buď Valenciu nebo Matiče. Přihrávky na jistotu do stran, ale on raději volí průnikovou přihrávku, která otevře obranu soupeře. I když to nutně nemusí znamenat přímou asistenci, tak to pomáhá Manchesteru vytvořit si více šancí jako týmu. Zapomínat nesmíme ani na dribbling, protože žádný střední záležník na světě neobchází protihráči častěji než Pogba. V názorné situaci můžete vidět, jak Pogba udělá rozdíl individuálním průnikem, čímž vytvoří lepší situaci pro Lingarda s Marciálem. Na gol dokáže také přehrát, pro zahrávce obránců okamžitě posílá finální přihrávku a Marciál dává gol. V neposlední řadě jsou na jeho straně také góly. Paul dává góly po různých situacích, ale ukážeme si nejčastější variantu z protiútoku. City kombinují uprostřed hřiště, Matič získává míč, předává ho na Pogbu, ten hledá Marciala, který ho centrem najde zpět a oba se spolu běží radovat. Já osobně bych volil dvě varianty. První je 4-3-3, s tím, že pokud Pogbu nedokážeme nahradit jedním hráčem, tak se pokusíme tam dát dva. To znamená, přejde se z rozestavení 4-2-3-1 na 4-3-3, vytvoří se trojlístek uprostřed zálohy Fellaini, Herrera, Matič. A tyhle tři si myslím, že minimálně směrem dozadu dokáží Pogbu nahradit. Směrem dopředu už to bude mnohem náročnější a bude se muset trochu změnit herní styl, ale směrem dozadu v pořádku, tam nebude problém. United budou defenzivně zajištěný a osobně bych při zranění Pogby dal větší důraz na defenzívu a soustředil se na protiútoky. To znamená, že bych nehrál tak ofenzivně, jako to Mourinho praktikoval v posledních zápasech ale spíš bych se soustředil na defenzívu a rychlý protiútoky, což je i důvod tohle rozestavení. Je to dost defenzivní, protože ani jeden z těchto tří hráčů není vyloženě tvůrce. Ne nejlépe na míči je z této trojice Matič, takže já osobně bych předal roli tvůrce hry na Matiče, s tím, že Herrera by plnil klasickou roli box to box Durasila, znamená, že by běhal po hřišti a napadal proti hráče, s tím, že Fellaini by dostal více volnosti, aby mohl nabíhat z druhé vlny, a trošku by se i pozměnil herní styl. Jo, osobně bych volil více dlouhých míčů a zároveň i na křídla dvojici Rushford Martial kvůli tomu, aby tam byla větší individuální kvalita. Jo, Protože pokud dáte na hřiště Matu nebo Lingarda, tak oni chtějí kombinovat a tam už je hodně klíčový Pogba, který dokáže dávat ty průnikové přehrávky, jak jsem ukázal v první polovině videa. Každopádně, pokud tady nemáme faktor Pogba, tak si musíme spolehnout více na individuální kvalitu a souboje jeden na jednoho, což dokáže splnit právě Rashford a samozřejmě Antony Martial, jeden z nejlepších hráčů United v této sezóně. Druhou variantou je rozestavení 3-5-2, což je vlastně sestava, se kterou šel Mourinho v posledním utkání proti Arsenálu, nakonec úspěšně, i když především díky De Geovi. Každopádně i tohle je podle mě rozestavení, které by Mourinho mohl využívat, pokud... Pogba nebude k dispozici. S tím, že by nastoupila trojice stopérů Rocho, Bejí, Lindelof, s tím, že pokud Bejí bude stále zraněný, což momentálně minimálně na derby se City bude, tak bych doprostřed obrany dal Smolinga, ale jakmile se vrátí Bejí, tak určitě je radši Bejího, který je silnější na míči a osobně nejsem velký fanoušek Smolinga, protože už když máte na hřišti Felajného, a zároveň tam dáte ještě Smolinga, tak už jsou to dva hráči, kteří mají opravdu velký problém s míčem na noze a to není dobrý. Potřebujete tam hráče, kteří dokáží rozehrát, a, a jsou klidní a sebevědomí, pokud se dostanou do situace, kdy jsou pod lehkým tlakem, ale stále se dá rozehrát kombinačně. Tohle smoling nedokáže a proto pro mě není hráč do základu, ale pokud bude Erik stále ještě zraněný, tak jedna z náhradních variant je Smalling. Každopádně co týče konkrétně postupu Pogby, tak bych tam šel s dvojicí matič Fellaini a to z toho důvodu, že matič samozřejmě jako defenzivní štít, vzhledem k tomu, že zase bude, bude mít tři stopery, tak tam nebude potřeba další záložník a další varianta bude tady více volnosti pro Fellainiho, s tím, že místo Rashforda nastoupí Lingard, což znovu znamená větší defenzivní stabilitu. Jo, pokud tady nebude Pogba, tak já se víc soustředím na to, aby, aby defenzivně byly United stabilnější. Takže i proto v tomto rozestavení vybírám Lingarda na úkol Rashforda, kvůli tomu, aby více volnosti dostal Fellaini směrem dopředu a mohl více nabíhat z druhé vlny. A naopak, aby tam byl zkrátka Lingard, který samozřejmě dokáže dát gol, dokáže vytvořit šanci, ale zároveň je dostatečně disciplinovaný a pokud uvidí, že Flajny vyběhl na zadní tyč, tak nemá problém počkat na vápně, nebo se trochu zkrátka stáhnout a není to hráč, který by nutně šel jenom po gólech, což přirozeně Rashford s Marcialem jdou. Každopádně tyhle dvě rozestavení mi přijdou nejrozumnější. Myslím si, že to je nejideálnější cesta, jak by Manchester mohl v následujících Dnech a týdnech nastupovat, dokud se Pogba nevrátí. S tím rozdílem, že proti Manchester City bych osobně zvolil rozestavení 4-5-1, ale to už je zase na delší, na delší povídání. Případně 5-4-1, protože momentálně bez Pogby si myslím, že United nemají příliš šancí přehrát City. Mají šanci je porazit, ale určitě ne přehrát. Takže osobně bych zvolil rozestavení buď 5-4-1 nebo 4-5-1. S tím, že samozřejmě je tam několik variant, jak to poskládat. A osobně jsem sám zvědavý, jak se Mourinho s tímto problémem vypořádá. A uvidíme. Osobně se extrémně těším na derby. A co vám ale můžu ještě slíbit, Ronaldo vyhrál včera zlatý míč. A zítra natočím reakci, proč vyhrál Cristiano zlatý míč, jestli si ho zaslouží. hojte klidně i vy do komentářů se stavu, která by podle vás byla nejlepší. S jakým rozestavením a zároveň i s jakými personálními hráči by měl jít Mourinho jenom do zápasu se City, můžeme to zkusit takhle. A zároveň, jaký typujete výsledek zápasu se City. Těším se na vaše komentáře a ty nejzajímavější i o komentů. Vidíme se zase příště, těším se na vás. Čau, čau, čau. Už se blížíme do finiše a já doufám, že si ti moje dnešní video líbilo. Ale ještě podstatnější je, jestli jsi reálně odnesl informace, které ti pomohou lépe pochopit taktiku tvého oblíbeného týmu. Nebo jiných týmů, které sleduješ. Případně fotbalu celkově. A nebo v neposlední řadě ti video mohlo vysvětlit téma, které ve fotbale momentálně brané jako číslo jedna a všichni ho řeší. Tak doufám, že se na ní dostal odpověď. A pokud si to nezachytil během videa, jmenuji se Lukáš Práža. Jsem zakladatel projektu Fotbal netradičně a autor knihy Pohled do hlavy Joseho Murína. Ukázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.mourinho-kniha.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal netradičně family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu, opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud jsi tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr a už vůbec nesmí zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním. To znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádné informace o světovém fotbalu.